A začneme projektem, který míří do Čech a byl před 8 lety sestaven na klíč současnému showbiznisu. 4 mužská operní zlata v hrdle a podmínkou pro členství v partě byl tehdy jak jinak než i vzhled. Rozhodně ale nejde o kvartet průměrně zpívajících playboyků. Tak ale od začátku. Jmenují se Il Divo, za pouhých 8 let své existence prodali 26 milionů alb a získali na 150 zlatých a platinových desek ve 33 zemích. Tenhle koncert bude bomba. David, Carlos, Urs a Sebastian, to je skupina Il Divo. Za 8 let své existence prodali neuvěřitelných 26 milionů alb. Na právě probíhajícím světovém turné mají plné haly. Lidi se nás ptají, jestli bychom se nechtěli výrazně změnit a začít spolupracovat třeba se Snoop Doggem nebo udělat album s Nightwish. Já bych rád dělal heavy metal a Il Divo. Myslím, že silné hlasy Il Divo, silné kytary a bubny by pro mě byly tou vysněnou kombinací. Il Divo momentálně jezdí poprvé po světových pódiích s orchestrem a novou scénou, kterou vymyslel spolupracovník Celine Dion. Il Divo přijedou úplně poprvé koncertovat do Prahy a protože naše hlavní město milují, tak se samozřejmě moc těší. Chceme pozvat všechny, aby přišli na koncert. Všichni, kdo jste někdy slyšeli o Il Divo, přijďte a užijte si muziku. Krásně vám zaspíváme. My pro vás lístky na pražský koncert, který se bude konat 13. září, máme. Budete o ně moci soutěžit na našem Facebooku facebook.com/VIP zprávy. Bára Hlaváčková, Prima FTV.